Zdeněk Šťastný, asistent trenéra domácího týmu. Jak byste zhodnotil dnešní zápas? Dnešní zápas z našeho pohledu. Věděli jsme, že Jablonec je těžký tým. Věděli jsme o něm. Měli jsme informace, to se taky potvrdilo. První třetina naší strany nebyla by špatná. Husarsky jsme na tom byli dobře. Jediné, co nám chybí, jak první, druhý a třetí třetině, tak nám chybí střelba. Prostě, ta nám dneska nešla, nevycházela nám. Já bych dobře bránil, Mraky střel zblokoval. My jsme k tomu přistupovali trošku, jsme se snažili spíš nahrávat, než jít do té střely. A to se nám taky vymstívalo, protože ty šance tam byly. Se nám tam otevřelo dvakrát, třikrát, ale přesto jsme hledali ještě někoho. A to se nám samozřejmě po té první třetině mstilo a ten zápas, ta druhá třetina, která šla dál a přicházela, a my jsme říkali hráčům po první třetině, ať zvinou tlak, do branky, ať jí střílej, ať jdou jednodušeji přes střední pásmo, ale přesto se nám to nedařilo, přesto ten Jablonec to vykrýval, byli v pohodě. Mraky střel nám, jak říkám, blokovali, nahrávky nám blokovali, byli důslední a my jsme s tím měli obrovský problém. No. Takže tam se odvíjelo vlastně všechno. V tom prvním zápase jsme vlastně ztráceli na ty četnosti ran nebo střel, který jsme neměli. A to je právě ten problém, který v tomhle prvním zápase rozhodl, že převážil tu misku vah na vítězství Jablonce třetí třetina. Já si řekl, že to prostě budeme, že zariskujeme, že budeme na otevřenějíc, že prostě už to vezmeme na sebe ty starší hráči a je to jedno, jestli to bude 3, 4, 5, prostě jsme to zkusili a ta třetina nám ukázala, že budeme aktivní a budeme dobruslovat všechny puky a budeme hrát srdcem, větším srdcem, tak si myslím, že ta série je otevřená. Chtěli jsme to, tu třetí třetinu jsme relativně z posledních 5-6 minut vládali asi nejvíc za celé tři třetiny, ale přesto nám to nestačilo, šance tam byly, ale prostě to štěstí se přiklonilo k Jablonci. Naopak malá četnost střel, který jsme měli, byla důsledkem toho, že jsme dali jenom jeden gól a to posledních 3 minutách, takže to byl ten problém, který vidíme s trenérama. Ale říkám, série začíná, je živá, takže jsme se poučili, víme, co teď hrát, víme, co máme zlepšit, jak to zlepšíme, taky víme. A doufejme, že diváci s náma budou dál, pojedou s náma do Jablonce, to sice daleko, ale strašně jsme je potřebovali, jsou úžasní, jsou skvělí. Máme jim co vracet, tak nám krásně pozbuzují, takže my se budeme snažit v tom Jablonci samozřejmě vyhrát. Jablonec to nebude mít jednoduchý, protože bude hrát doma, takže zase bude se muset tlačit a my z toho můžeme jenom profitovat. Takže říkám znovu, no, těžký soupeř, potvrdilo si to, skoro nám to výrazně nesedlo, snažili jsme se, bojovali jsme, klukům nelze nic vyčíst, prostě ta práce tam byla, dřeli, diváci byli skvělí, prostě diváky. Máme prostě úžasný a doufejme, že diváci za námi pojedou a pomůžou, protože tam to bude fakt těžké. Ale věřím tomu, že to tam zvládneme. Jsem přesvědčený a pak ta série bude zase vyrovnaná a budeme zase doma a vidíme, jak to bude dál. Ale říkám, je to na 3 vítězní a ty zápasy budou vyrovnaný, těžký a doufám, že ta štěstí nás taky překlopí k nám, že dáme jednoduchý góly. A tvoříme se tak na ten Jablonec v celé té sérii a zvítězíme. Děkujeme a přejeme hodně štěstí v Jablonci. Děkuji.